Ahoj, chtěla bych tě pozvat na svůj nový profil na stránce Hero Hero, kam dávám exkluzivní obsah a bonusové videa z mého houbaření. Najdeš tam nejen mě, nejen krásnou Šumavu, ale hlavně nádherné a ty nejkrásnější houby, které najdu. Tak určitě mrkni, budu se na tebe těšit. Ahoj. Ahoj, zdravím všichni nadšené houbaře a houbařky. Vítejte opět na mém kanále Šumavská houbička. Dnes nás čeká klasická houbařina s trošku méně klasickým pomocníkem. Rozhodla jsem se, že dnes vyzkouším aplikaci na houby. Má to hned několik důvodů, protože dost často mi píšete a ptáte se, jestli aplikaci na houby používám. A je pravda, že já jsem těm aplikacím ještě úplně na chuť nepřišla. Takže jsem se rozhodla, že prostě to dnes vyzkouším, že nejlepší věc je vzít prostě nějakého pomocníka takhle v praxi do lesa a vyzkoušet ho. Takže jsem zvědavá, jak mi aplikace dnes pomůže s rozpoznáváním hub, jestli jí to půjde, či naopak bude úplně k ničemu. Každopádně já jsem byla spíše vždycky zastáncem klasických atlasů, takže uvidíme, jestli mě dneska aplikace na houby přesvědčí. Jinak jsem si stáhla aplikaci na houby, což je česká aplikace, byla vytvořena za pomocí předních českých mykologů, takže si myslím, že by mohla být dobrým pomocníkem. Každopádně, co jsem četla na ní recenze, tak to bylo tak zhruba 50 na 50. Tak uvidíme, jaká bude moje zkušenost. Jdem na to. Tak jo, máme tady první houbičku, o které vím, co je to za houbičku, ale uvidíme, jestli to bude vědět i aplikace na houby. Takže jdeme na věc. Já si tady z toho svazku jednu odlomím. Dám rozpoznávání houby, souhlasím, beru na vědomí. Tak, jdeme na to. Tak, tato houbička se jmenuje třepenítka svazčitá a je jedovatá. A jak vidíte, tak skutečně aplikace tuto houbičku tady v seznamu nabízí hned na prvním místě. Takže paráda! Máme tady první úspěch a první bod pro aplikaci na houby. Tak, mám tady další jeden úlovek, tak zjistíme, co je to za houbičku. Jdem na to. Tak já dám ještě znova, protože se mi to nezaostřilo. Už. Tak, jedná se o ryzec smrkový. A jak můžeme vidět, tak ryzec smrkový to tady zase opět nabídlo, takže super. Jsou tady nabídnuty teda 4 houby, ale opravdu je to ryzec smrkový. Takže paráda! Tak, já tady sedím asi u té nejvíc typické podzimní houbičky a to jdeme zjistit, jestli to bude vidět. Aplikace. Musím trošku zaostřit. Výborně. Liška nálevkovitá opět na prvním místě. Skvěle. Další bod pro apku. Tak, já jsem tady na cestě. A někdo tady koukám, vykopl pár kousků této houbičky. Jdeme se podívat, jestli s aplikací zjistíme, o co jde. A já nestačím zírat. Opět výborně první místo, krásnoporka mlynářka. Já bych teda spíš řekla, že jde o žemličku, protože ta žemlička je taková více do béžová, až trošku do oranžová, světla hněda. Zkrátka je taková, vypadá opravdu jak nějaká upečená žemla. Takže, ale je skvělý teda, že to poznalo krásnoporku. Za mě zase opět bod, super, protože jak krásnoporka mlynářka, tak i žemlička jsou jedlé houby, takže tady by ta záměna ani nevadila. Tak, já se tady nacházím u této krásné fialové houbičky. Jdeme zjistit, jestli aplikace pozná, o jakou houbu jde. Nechce se mi vytrhávat, tak to probneme takhle. Tak, a skvělý, zase na prvním místě pavučinec. Ono u těch pavučinců se poměrně obtížně rozeznávají druhy. Důležitý prostě vidět je, že jde o pavučinec, což aplikace poznala. Pavučinec kozlí tady píše, já bych ho i tipla na pavučince kozlího. Každopádně super. Fakt zírám, jak to té aplikaci dneska jde. Opravdu jsem to nečekala. Tak.
Tak, jsem tady na místečku, kde jsou nejen krásné rysce smrkové, ale také rysce borové. Těch borových rysců je taková typická tady ta nožička, kde tam jsou jakoby kapky nebo flíčky. A nejsou tam ty zelené tóny na tom klobouku, ty kruhy, jako má ryzec smrkový. Každopádně já se zkrátka řídím tím, že většinou prostě beru, nebo hlavně beru ty rysce, které mají oranžové mléko. A protože těch rysců s bílým mlékem je skutečně hodně a většina je v podstatě nejedlá, takže oranžové mléko je základ úspěchu. A skutečně tady to místečko je velmi, velmi hojné, takže něco mi do toho košíku už naskákalo a je to fakt super. Tak, tady mám krásnou bedličku. Je, teď jsem to prozradila, ještě než jsem si to určila, ale to vůbec nevadí. Jdem na to, zjistíme, jestli aplikace bude vědět. Tak, já si vrhnu telefon a jdeme to. No a jediný výsledek je bedla vysoká, takže co víc si přát, bedlo to skvěle určilo. A já si jdu očistit a dát si ji do košíku. Tak, mám tady další houbičku, která může vypadat dosti jedovatě. Tak jdem se na to podívat, co to vlastně je. Tak, tady dobře určilo muchomurku a na prvním místě je to muchomurka růžovka, takže paráda. Já vím, že z této houbičky mají mnozí začátečníci houbaři docela respekt a mají strach ze sběru muchomůrek růžovek. Tam je třeba si hlídat vždycky rýhovaný prsten. Ono takhle u mladších plodnic to ještě není tak dobře vidět, protože ten klobouk není rozvinutý. A potom vlastně je úplně jasným typickým znakem to růžovění té houby. Jo, tady vidíte na té nožičce ty růžové tóny, klobouček je krásně růžovej a při poranění taky ta houba růžový. Takže to jsou věci, které vám ukážou, že jde o muchomurku růžovku a vy si ji můžete dát do svého košíku. Tak já tady mám největší hřibovitou houbu. Tak uvidíme, jestli tohoto hřiba správně aplikace určí do druhu. A nebo nikoliv. Tak jdem na to. A máme tady hřib smrkový jako výsledek. Bohužel je to hřib borový, takže ani tady se aplikace nestrefila. Každopádně aspoň se strefila do toho hřibu. Hřib borový je trošku vzácnější druh hřibu, zahrnutý už v kategorii ohrožený druh v červeném seznamu hub. Každopádně tady na Šumavě nám roste opravdu hodně, takže já, když najdu mladší kousky, tak vždy beru. Tak a teď tady mám na pařezu krásný bílej nález. Uvidíme, jestli aplikace bude vidět, o jakou houbu jde. Tak a trefila se, uhodla, že jde o rosolo zub huspenitý. Tato houba, tady to teda ukazuje, že je to houba nejedlá, což úplně nevím proč, protože rosolo zub je dokonce houbičkou, kterou můžete konzumovat ze syrova. Je to houba, která nemá úplně žádnou specifickou vůni ani zápach nebo aroma ani chuť, každopádně se dá kuchyňsky využít. No a já bych řekla, že se bude hodit do stejných pokrmů, jako například ucho jedášovo. Každopádně tuto houbičku jsem letos našla poprvé, takže z ní mám obrovskou radost. Tak, sedím tady u nápadně fialových houbiček. Zkušení houbaři už jistě ví, ale méně zkušení houbaři třeba vůbec netuší. Takže jdem se podívat, jestli tuší naše aplikace. A ačkoliv se mi to vůbec nepodařilo zaostřit, tak hned první v pořadí je lakovka ametistová, takže opět bod pro apku. A já můžu jenom říct, že tato houbičku mám skutečně ráda. Je to pro mě symbol podzimu v lese. Velice ráda si ji dávám do košíku a ještě raději ji mám na talíři, takže pokud neznáte, nakoukejte a jen doporučuji sbírat. Tak, lakovku ametistovou, tu fialovou houbičku už jsme si dneska ukázali, ale možná nevíte, že existuje ještě jedna lakovka v podzimním lese, která se dá do košíku přidat.
a je to lakovka obecná. Já jsem tady teďko našla, tak schválně zkusíme, jestli aplikace bude vědět. Tak jdeme na to. Tak, sice je až na třetím místě, každopádně v seznamu je, takže paráda. No a já asi neodolám a pár kousků lakovky obecné si vemu. Ona je o něco méně chutnější než ta lakovka ametistová, ale pořád je to chutná houba, kterou si do toho košíčku můžete bez obav dát. Tak, podívejte se, takováto pohádka mě tady ještě čeká. Tak je fakt, že dneska jsem nalazená víc na ty rysce. Každopádně tohle, to je něco úžasného. Tak jdem na to. Dokonalost. Dokonalost. Nečekala bych, že takhle krásného hřiba ještě dneska najdu. Tak velká paráda. A myslím si, že taková fajnová tečka za dnešního bařinou. Tak jo, já jsem se dneska už usadila, jak vidíte, mám splněno krásné dva košíky, jeden čistě ryscový plus nahoře ty dva fešáci, hřiby smrkový a pak tady mám takovou všeho chuť, nádherný pestrý podzimní košíček. Jsem opravdu nadšená, dnes mě to neuvěřitelně bavilo a kdyby nezačalo tak trochu už pršet, tak by mě to asi z té přírody ani nevyhnalo. Každopádně dneska jsem používala tu aplikaci na houby, musím říct, že jsem teda překvapená tím, jak docela dobře fungovala. V podstatě tam byly úplně minimální chybky, takže já musím říct, že jako nasměrování k určitému druhu hub to je velice dobrý pomocník a asi bych už i doporučila používat. Plus samozřejmě atlas klasický a k tomu ještě nějaké potvrzení buď v mykologické poradně na Facebooku, anebo nějakého zkušeného houbaře při ruce mít a budete zkrátka v pohodě s tím, co si dáváte na talíř. Dnes už se rozloučím, mějte se krásně, doufám, že vás houbařina bavila, no a zase někdy z lesa. Ahoj!